den, vítáme vás u našeho třetího dílu SSPŠ TV. Dobrý den, hned na úvod bychom se vám chtěli omluvit za zpoždění při odvysílání našeho dalšího dílu. Projekt Leonardo, o kterém jsme si připravovali naší reportáž, se konal totiž o týden později. A navíc se týden předtím konala praxe čtvrtých ročníků. A nyní se můžeme rovnou podívat na naší připravenou reportáž. Jelikož jsme se s projektem Leonardo seznámili již minulý rok, můžeme vám o něm něco málo povědět. Leonardo je mezinárodní projekt, který je založen na vzájemné komunikaci mezi žáky ze škol po celé Evropě. Tohoto projektu se zúčastní žáci ze škol z Itálie, Dánska, Slovenska a České republiky. Studenti jsou rozděleni do 5 pracovních skupin, kde každá z nich vytváří část určité součástky. Naši studenti v průběhu týdne komunikují s ostatními skupinami ze zahraničí pomocí Skypeu, ICQ a to celé v angličtině. Domluvají se například na potřebných detailech a na finálních rozměrech součástky. Finální výkresy od každé skupin, které jsou kresleny v AutoCADu, se na závěr dají dohromady a musí naprosto sedět. Dalším úkolem studentů v průběhu tohoto týdne je vytvoření deníku, a to v češtině a angličtině, prezentací vlastních skupin, videodokumentů a webových stránek o projektu. Celý tento týden studenti pracují v učebně 202 a na starosti tento projekt má inženýrka Olga Kajfrová. A my se nyní pojďme podívat, jak si s tím poradili žáci 3B. Takže máme tady Michala ze 3B. Michale, jak by si zhodnotil tenhle projekt? Tak mně se určitě tenhle projekt líbil, bylo to zpestření prostě, že jsme nemuseli furt sedět ve třídě, že dělalo se vlastně něco nového. A jako řekl bych, že celkově třídě se to líbilo, vlastně máme nové zkušenosti, že ta komunikace s těma lidma prostě a i vlastně skládání těch výkresů v AutoCADu a tak, prostě byla to zábava. A bylo tam nějaký problém, nebo co bylo nejhorší na tom projektu? No nejhorší, jako byla špatná komunikace občas, protože Slováci, ty tam jako občas nebyli takovýhle. Hlavně teda navíc Slováci neměli s AutoCADem, protože ho nikdy neviděli. A vlastně měli jsme to dělat celý v AutoCADu, takže to za ně musela dělat jedna profesorka, jinak si myslím, že to celkem šlo. Takže do tohoto projektu by si šel znovu? No, asi určitě. Díky za rozhovor. Takže máme tady Martina ze 3B, takže Martina, jak by si zhodnotil tenhle projekt Leonardo? Tak jako bylo to superový, mě se to líbilo. Myslím si, že jsme získali spoustu dalších zkušeností, jako co se týče ať už nějakých těch technických věcí, anebo nějaký té komunikace s těma cizíma státama. A jako myslím si, že jsme z toho vyšli docela dobře. Co paní profesorka Kajfrová, byla na vás přísná? A ne, tak jako paní profesorka byla v pohodě jako celou dobu, vlastní sranda a jako určitě myslím, že to bude pro nás teď lepší při výuce. Já, že je to jasný. A ještě jsem tě chtěl zeptat, byly tam nějaký problémy nebo takhle? No tak největší problém bych viděl v té technické dokumentaci, co se týče toho CADu a takhle. Potom v komunikaci, jako my jsme docela dobrý angličtináři, co se týče naší třídy, tak to zase takový problém nebyl, ta domluva byla dobrá. A opravdu nejvíc ta technická dokumentace, to papírování a to psaní těch věcí, do těch vyplňování těch hodnot, to bylo asi nejhorší, co tam bylo. Šel byste do toho znova, kdybyste naskytli? No, jako určitě, myslím, že jsme to udělali ještě líp, než to bylo zase a šel bych do toho klidně znovu. Super, tak díky za rozhovor. Máme tady dalšího Michala ze 3B, takže Michale, jak se ti líbil tento projekt? No, tak určitě to byla zajímavá a dobrá zkušenost. Co jsi ty dělal? Ty jsi vytvářel webové stránky? Ano, vytvářel jsem webovky. Koukám, že tady ještě v pátek, takže... No, ještě nejsou hotový. Ještě nejsou hotový.
Pomáhá vám s projektem nějaký profesor? Ano, pan Palek a pan Fuchs. A to zejména na co asi? Na technickou dokumentaci, Tady na ty na technické věci. Jasný. Ok, to šel bys si do toho projektu znova, kdyby dostal? Určitě. Určitě? Dobrý, tak ti díky za rozhovor. Čau. Jak jsme se již zmínili, tak v týdnu 23. až 27. listopadu jsme se jako studenti čtvrtých ročníků museli zúčastnit povinných praxí. Studenti si museli na tento týden zajistit nějakou praxi, a to ať už sami, nebo za pomoci školy. Pojďme se podívat, jak praxi trávili někteří z nich. Takže jako první u mikrofonu je Marek Haly ze 4. D. Ahoj Marku. Ahoj, zdravím všechny diváky SSPS TV. Naše diváky by určitě zajímalo, kde jsi konal praxi letos. No tak praxi jsem konal v jedné firmě, vlastně, která se zabývá počítači samozřejmě. Hlavní náplní této mé praxe byly servis, jakoby montáž, demontáž PC a různá pomoc v krámě. Jasně. Myslíš, že ti to něco dalo, ta praxe? Jo, určitě si myslím, že to bylo užitečný a dobrý do života. Super, takhle děkujeme. Takže jako dalšího tady máme Petra Ušťáka ze 4. D. a naše diváky by určitě zajímalo, kde on konal praxi. Já jsem konal praxi ve firmě Sunnysoft, která se vlastně stará o servis počítačů a různých takových věcí. Servis, prodej. Myslíš, že jsi dozvěděl něco nového? No, určitě jsem se dozvěděl například to, jak to v takové firmě chodí a tak dále. A jak jsi k této firmě vůbec dostal? Já jsem se vlastně k ní dostal přes školu, konkrétně přes pana profesora Pálka, který vlastně tu praxi skání lidem, kteří si ji neseženou sami v termínu. A na závěr se v rychlosti podíváme, jestli se něco změnilo v naší tabulce s nepřezouváním. Od našeho posledního dílu se v tabulce nepřezouvačů nic nového nestalo. Mezi naší elitu se nikdo nový nezařadil a naši favorité si začali konečně dávat pozor. Proto nikdo nedosáhl 5 nepřezutí. Za to vás chceme pochválit. A nyní se s vámi loučíme a uvidíme se příště v našem vánočním díle. Který bude zároveň posledním v tomto roce. Naschledanou.